Co děláš? Poslední hra. Ano, tak individuální trénink je samozřejmě vždycky dobrá věc pro rozvoj toho dítěte. Myslím si, že v tom útlém věku ještě ty kluby nejsou na takový úrovni, aby trénovali tolikrát týdně, jako to dítě je schopný, už si myslím vstřebat. Takže když cítí, že má tu chuť si potrénovat ještě navíc, tak ten individuální trénink je něco, co ho zase může posouvat dál v tom fotbalovém rozvoji. Takže za té mojí éry to takhle úplně nefungovalo, ty možnosti nebyly takový, ale individuální trénink náš bylo to, že jsme se sešli a šli jsme si zahrát sami, takže v tomhle s tom pod nějakým odborným dohledem si myslím, že těm dětem to může ještě hodně dát. Mně se ten trénink líbil, mně se líbilo to vedení, jak trenér komunikuje s dětmi, jak jim vysvětluje jednotlivé věci a že to není vždycky jenom fotbal od začátku až do konce, že je potřeba u těch dětí rozvíjet celkově nějakou pohybovou schopnost a aby ty děti se učily i věci okolo, protože fotbal samozřejmě není jenom o kopání, je to i o nějaký koordinaci a o soutěživosti a tak dál, takže to se mi líbilo na dnešním tréninku. Tak už je to, co jsem zmiňoval, že vždycky si myslím, že je důležitý hlavně, aby to vzešlo od toho dítěte, aby tam byl vidět ten zájem a když uvidím, že ten zájem o fotbal má. A že... Chceš něco říct taky? Jako já ho samozřejmě budu maximálně podporovat v čemkoliv, co si vybere, takže pokud by to byl fotbal, tak o to by mi to bylo bližší a jednodušší pro mě ho v tom podporovat, ale myslím si, že je fajn, když čas mají i rodiče věnovat se tomu dítěti a nějak mu v tom jeho koníčku pomáhat. A když ho chtějí svěřit také do nějaký odbornější péče, tak tomu naprosto rozumím, protože ty trenéři nejsou trenéři jen tak, mají na to nějaké školy a kurzy a tak dále, takže vědí přesně, jak s těma dětma pracovat, aby získávali dobrý návyky. Já si myslím, že to je právě to, aby ten fotbal pochopili i z nějakého širšího měřítka, že to prostě není jenom kopání ve stoje, nahrávání a střílení na bránu, že je potřeba u toho nějaká obratnost a pohyb a rozvoj rychlosti a tak dále, takže myslím si, že je důležitý v tomhle věku, aby to dítě začalo vnímat ten fotbal trošku takhle ze široka, aby se umělo na ten trénink připravit a vědělo to dítě, že má ten trénink nějaký fáze, kde je potřeba se rozcvičit, zahřát a potom přejít třeba až na práci s balonem a tak dál, takže 6 až 10 je velký skok, jako tam to dítě se rozvíjí samozřejmě strašně moc a každý půl rok je znát, takže to je velký rozptyl, aby jsme řekli, co je nejdůležitější, ale nejdůležitější je to, aby toto dítě bavilo, aby mělo chuť na každý ten trénink, jak individuální, tak po případě i týmové. No zveme samozřejmě, my jsme s Lukášem Váchou tomu projektu hodně nakloněný a plánujeme tomu věnovat čas a s těma dětma na těch tréninkách ten čas trávit. Jednak je to pro nás zábava, nová zkušenost a jednak věříme, že i pro ty děti to může být svým způsobem nějaká motivace na ty tréninky přijít a fotbalově se rozvíjet. Takže zveme všechny samozřejmě, kdo má chuť.